Jak se volá? Jak se jmenuje? Jsi v takom strese, že si zapomněla, že jo? Jak? Jméno. Honza, no vidíš to. Také typické, že jo? Také české Honza. Jo, takže já si tam takhle šáhnu, jenom si to cítíš, tohle. Cítíme? Trošku jo? Ono to může trošku tlačit, jo? Ale jako bolet by to nemělo. Tohle bolí? Jenom to trošku může tlačit, jo? Ty ještě by byly dobré. Normálně koreňové. No, takhle si ho uvolní, ten zoudrník nebolí. Dobrý, tak ještě otevřím trošku. Takovéhle ručičky. Takhle to se otevřeme hodně. Hodně. Tam to šmítá. Tam maličký. Teď ho není za co chytnout. Co tam jde? Je to všechno v pořádku? Jo? Co tam drží? No, tam máme halenku. Co? Dobrý, že jo? Nic nebolelo? No super. Jsem držel teda. No.